Jak se máte? Cítíte se dobře? Jo? My taky. Tak jo. Světlo na konci tunelu. Taky to má videoklip, který jsme točili v Chebu. A... Víte? Na náměstí, u hradu, pod hradu, pod hradem, v řece, všude. A máte jednu zajímavost. Já tam nehraju. Ne, on tam nehraje, to je zajímavé. A Jurda tam hraje. Ne na bicí, ale jako herec, jo. No právě, to je to. Jak to, že tam nehraje? Nevím. Sláku na herce. Asi si byl moc drahý. Ne? Světlo na konci tunelu. Až dolám všechna pohoří pod horou vlád.